exhausting. Tak, hezky, brada, dole. Zkusme to spory, jo, hej. Tam má víc, ano, tam má víc toho víc. Ty si můžeš dělat hádno, co chceš, ale budu rád, když vypadneš do prdele, když bude blízko, jo? Nebo si jo, nečím na mě. Ludsko, když není s tou, normálně zbiju. To je její blbost. Prada je níž ani. Tak, to je ono, Ludsko, hezky. Tak, to je ono, jo, tady není co bodovat. Tady není co bodovat. Chytáš to do krytu, si doma, není problém. Venku by to byl problém, tady ne. Hezký úděl. Plítku, odpočíneš si, to je ono. A pak ty co uděláš? Přemýšlíš, šrotuje ti ta hlava, jo? Pláduje si něco příště. Plítku nepromachuju, pokud možno. Tak, to tělo dělá hezky, ale zabalil se. No, nic moc. Ještě delší řadě nám. Zabal se, Lucko, a zatračí. A dvora musí dělat. A teď ty! Prr! Už je moc nízko, bach na to. Box. Bylo to hezký, ale musíš trošku vejšť tu hlavu. Jo, a ty seš u toho těla, udělám tu sérii. Pinká, ale decentní. Ano,